Ještě ne, ještě počkáme. Ale já si myslím, že řekne, musíš do toho praštit hodně. Víš, že si tady by nestačil ten trestní tenisák, jinak to se dělá u Škodovek. Zamáčknout ten zámek. Přes ten klíč. To by asi ne. Ještě tím vzduchem. Dobrý den. Jo, jenom tak aspoň informace. Nedá se to prý, že to máš vyšší, to nedá. On říkal, že kdyby si na ně viděl, vzít mompáku a normálně vypáčit, stáhnout pro ně, jo. Oni nemají ani ten, tam je jakoby přídešek, takže to nemá nic zvlášť. Magnetem by se vzal, ne? To je herček. Kdybych byl v práci mezi svými bezdomovcema, tak takhle a za 5 minut to máš otevřený. Sice nemáš rádio, ale máš to otevřený. Všechno jde. No to je zvědavý, oni mají ty folie, docela jsem fakt zvědavý. Tak, holky, pryč, dál od auta. Ukaž mi, který si chceš koupit. Který chceš koupit. Tohle to ať tam dosáhnu rovnou. Tady jsou na to asi rukavice, ne? Stoj! A tohle skoro neřežije, ne? Jsem to prošvih. To bylo moc rychlý, Ty jsi ne? mrknul, viď? Já jsem se koukal Já takhle. jsem čekal, že řekne 3, 2, 1 teď. No, a on byl bez toho praštil. Já jsem teda čekal, že to jo, že to bude Že to nedáš na poprvé, jo? A ono jo. to mi to kladivo pro Měl jsi prostě dobrý kladivo, no. Takhle jo, měj se, no. Ale to se děkuju, no. Hezky docestuj. A za rok. Doufám, že dřív se někdo Kdo jí nezavraždí, jo, po cestě. Čau. Ahoj. Čau. Ty rukavice mi přines, prosím tě, mláčku. A kde paní máš? Já nevím rukavice, sám máš.